message. To Mikel. Zlato. Lost in life. A takhle bych skončil i já, kdybych nepotkal tebe zrovna teď. Vím, že bych se utápil tady v těch zdích mezi mnou, pomalovaných a u popelnic. Já vím, že tohle to nejde uvěřit. Baby, potřebuju tě, jsi tu pro mě jako anděl. Anděl, který ke mně spadl z nebe, jako nenáhladě, já tě potkal a zamiloval se. Ty jsi tu vždycky při mě stála, ty jsi mě opravdu tady milovala. Jenže co se nakonec stalo, opustila jsi moje srdce. Já vím, že tohle to fakt bolí, sakra zlato, vrať se mi. Já vím, že tohle to bez tebe nejde dát, vím, že je tu život a je ztracený. Já vím, že tohle to jen tak dál nemůžu dát a budu tu bez tebe, jako loutka v divadle. Bez tebe to jinak vůbec nejde, potřebuju tě zlato tady u sebe. Miluju tě z celého srdce, jsi pro mě poklad na tomhle světě. Tak mě prosím, nikdy neopouštěj, miluj mě z celého srdce a to je pro tebe slovo řečeno teď. Slovo podepsáno, řádky jsou tu hned. Já vím, že tě to asi nezajímá, že se ke mně otáčíš zády a nevnímáš to, co ti se snažím celou dobu říkat. Miluji tě, baby, a budu se slíkat, když to budeš po mně teďkom právě chtít. Vím, že tě miluju a to je pro mě víc než nějaký vít, který si kdysi hulela, nebo kamarádi, který ho dávali do bonga. Tohle to jen tak nejde dál. Zlato, potřebuji tě tady u sebe teď, potřebuji tě u sebe teď hned. Vím, že to bez tebe jen tak nedám, skončím tady mezi ulicí a budu tu sám, bez tebe, bez všech. Nemám rodinu, ani nikdy jsem neměl, bez tebe to všechno bylo pryč. Teď tu mám tebe a jsem tady jako princ, který má všechno, má tu tebe. Děti bude mít taky, když to nejde, ale půjde to, brzo to zůstane tak, jak si přeju a zůstane to nad omak. Já vím, že tě vždycky budu milovat, nikdy tě neopustím a budu studovat do konce svých dnů, dokud nevystuduji. Pak se o tebe postarám, baby, to mi věř, budu pracovitý muž jenom pro tebe. Já vím, že se o tebe postarám, zabezpečím tě do života a to je ta osudová chyba, kterou jsem myslel kdysi, že nebudu dělat školu a vyseru se na všechno. Budu jako ti psi, předhodíš mě vlkům a vrátím se jako vládce smečky. Jenže tak to nechodí, jsem jenom obyčejný člověk makový. Já vím, že tě budu vždycky milovat, já vím, že tu budu při tobě stát a ostatní hejtovat, když mě budou všichni neuctívat. Vím, že tebe budu milovat a můžu tě tu líbat na ulici, jako dneska. A je to teďko tady úplně jiný, než to bylo kdysi. Ano, vím, mrzí mě ty časy, jenže co se stane, to se stane, všechno se vrátí, to ti slibuji.